Hello, dámy a pánové, tady je Fire.cz u dnešního videoblogu, denního videoblogu. Takže dneska tady máme takovou hezčí, bych řekl, atmosféru. Myslím, že takhle by to mohlo probíhat pořád, že tady by nám něco běželo a mohli bychom se, kdyby vás nezajímalo jenom moje kecání, tak byste se mohli koukat buď tady na nějakou tu běžící věc, nebo byste se mohli koukat na nějaký obrázek, co tam hodím a tak. No, každopádně, čím se budeme věnovat v dnešním vlogu? V dnešním vlogu se budeme věnovat minějším a budoucím sériím. Takže aby jsme si tu nějak začali. Takže za první série. Skyrim. Skyrim je zrušená, protože měla málo sledovanosti za prvý a za druhý to přestalo Muffina bavit. No, každopádně já s tím Assassinem nejsem si moc jistý, jestli to mám natáčet, ale asi budu, protože, no prostě asi budu. Budu to natáčet. Protože, no, taky to nemá žádnou, nemá to nic moc sledovanost, ale natáčet to teda budu. Se nás to bude bavit. No to bude pěkné. A tak, no. Pak taky budou gameplay černé mísy, jak tomu říkám. Jmenuje se to Black Mesa, je to vlastně další díl Half-Life 2 a to je tak nějak tohle, no. Pak taky plánujeme všechny free-to-play hry, které jsou na Steamu. Free-to-play znamená, že jsou zdarma, takže všechny hry, které jsou zdarma na Steamu. A já už bych to nějak zrychlil, protože tamhle vidím, že mi dochází baterie, tak to nějak zrychlíme. No, ještě nám napište teda třeba, co byste chtěli za nějakou sérii, nějaký hry a tak. A my vám teda se pokusíme vyhovět, no. Takže to asi tak všechno. Ještě denní otázku jsem zapomněl říct. Denní otázka je, jestli se vám líbí nějaký takovýhle rozhraní, jak to tak bude vypadat, že tady by něco hrálo a tak. Jo. Nebo prostě ještě, co bych tady ještě mohl předemnout. Prostě jestli se vám to líbí. A když se vám to nebude líbit, prosím vás, tak mi napište. Prostě napište. Ne, nelíbí se mi to a k tomu napište, co se vám konkrétně nelíbí, co byste na tom změnili. No, takže tuto denní otázku jste viděli a mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. A lajkujte a odebírejte. Já se s vámi loučím ze studia Trollkiss.cz. Choose the...